Čau, Mára z Bajstoku, zdravím vás u nového videa. Čím dál častěji se prodávají výrazně víc elektrokola než klasický jízdní kola. Díky tomu se výrobci snaží představit a uvést na trh i nějaký bezpečnostní prvky právě pro uživatele, kteří nemají takovou zkušenost s klasickým jízdním kolem. S jedním z takových základních bezpečnostních prvků je ABS. ABS systém známe z klasických aut a Bosch přichází s tímhle systémem právě i pro elektrokola. Takže dneska mrknem na systém ABS pro elektrokola od Bosche. Pojďme na to. Celý systém spočívá v tom, že tady máte takovouhle krabičku přidělanou na vidlici. A ta krabička je vlastně určená k tomu, že vám vyhodnocuje systém jízdy. To znamená, máte přidělaný na kotoučích takovýhle ještě v podstatě takový malý kotoučky, který mají na sobě čidlo. A to čidlo je vepředu i vzadu. A vlastně tenhle ten systém čte styl jízdy a co se děje právě na těch brzdách, jestli jsou blokovaný nebo nejsou blokovaný, jaká je rychlost, jaká není rychlost. A vlastně vyhodnocuje v případě nějakého nebezpečí, vám pustí tu brzdu, to znamená vlastně, když začnete brzdit a kolo se dostane do smyku, tak vám tahle ta krabička vyhodnotí a vlastně vám povolí tu brzdu a díky tomu se nestane to, že někde prostě díky tomu smyku ztratíte trakci se zemí a vybouráte se. Tenhle ten systém lze nastavit několika charakteristikami. V tuhle chvíli jste schopný si nastavit ten systém na v podstatě takovou daily leisure jízdu. To znamená třeba například při použití tohohle systému na nějakým městským jízdním kole, anebo naopak si tu krabičku můžete nastavit na režim trail, kdy ten systém pracuje trošku jinak. Je to celkem složitý vysvětlit, ale vlastně je to o tom, že v případě, že dám na tu krabičku nastavím na nějaký daily leisure používání, tak v podstatě řeknu v uvozovkách, ten celý systém to řídí za vás, to brždění. A v případě, že to namontujete na to trailový kolo, jako je třeba tenhle ten Mountraker, který ho tady mám, tak ten systém vám do toho v uvozovkách zasahuje jenom z půlky. A jenom v případě nějakých ultrakrajních situací, kdy to kolo by mělo jít do nějakého zásadního smyku, tak vám začne v podstatě povolit tu brzdu. Důležitý je tady podotknout, že ten systém vlastně funguje pouze na té přední brzdě. To, co je vzadu, to, co vidíte vzadu, tak je jenom pro vlastně čtení toho stylu jízdy a čtení té charakteristiky v případě té nouze. Takže z tohohle pohledu vlastně je důležitý vyhodnocovat a měřit nějakým způsobem tu charakteristiku na té přední brzdě. A ta přední brzda je vlastně nejdůležitější pro vás v případě toho, že ztratíte trakci na tom zadním kole, tak jste schopný to ještě nějakým způsobem udržet, ale to přední kole je opravdu, řeknu, choulostivý na to, že ztratíte kontrolu nad tím kolem a může se stát, že se na něm vybouráte. S použitím tohohle systému se vlastně nese ještě vlastně taková technická záležitost, kdy tuhle krabičku máte umístěnou tady na vidlici, na té levé noze. Proto, abyste mohli vlastně tuhle krabičku umístit na tu levou nohu, tak vlastně musíte mít buď klasický takový pásky, kde se to přidělává, tak to není tak úplně vzhledný, ale už vlastně někteří výrobci těch vidlic počítají s použitím tohohle systému, jako tady máte například Santur Duralux, který už je vlastně systémem ABS mount takhle označený. Já vám to takhle ukážu a je to vlastně o tom, že ta vidlice už má montážní přípravu pro tuhle krabičku a je to takový za mě celkem nerušivý, když se díváte z nějakého boku na to kolo, tak opravdu vidíte, že tam nic extra zásadně není vidět a neruší design toho kola ta krabička. Ta starší generace těch systémů byla umístěná někde v tomhletom místě a bylo to celkem jako rozměrově veliký, takže některý lidi to jako docela striktně jako odradilo od toho použití, ale tady opravdu skoro o tom nevíte. A musím říct, že tenhle ten systém je už jako udělaný tak, že mě tady v podstatě jako nějakým způsobem neruší ten design toho kola. Musíte samozřejmě počítat s tím, že
ty kotouče jsou vybavený těma senzorama pro to brzdění, tak od každého toho vlastně senzoru jde ještě kabílek navíc. Tady vidíte, že je to vyřešený tak, že to je vlastně spojený s tou brzdovou hadicí a smotaný dohromady, takže to tak úplně zásadní není. Samozřejmě budou uživatelé, kterým tohle nebude úplně vyhovovat, ale já musím říct, že v rámci toho celého systému, tak jak je to udělaný, tak určitě bude na snadě, že třeba za pár let ta krabička bude schovaná někde vevnitř a bude to třeba bezdrátový, tak jak tomu bývá teďka u novýho Boše ovladače. Ale v tuhle chvíli je to řešený takhle drátově a musím říct, že mě to až tak zásadně na tom kole neuráží. Vzhledem k tomu, že jde o německýho výrobce, tak samozřejmě se spojil s výrobcem brzd, bylo tady na snadě, že se spojili s německou Magurou. A v tuhle chvíli vlastně ten systém ABS můžete dostat na takovejhlech brzdových pákách od Magury. Jak vidíte, tak je ta páka celkem veliká, ale je to právě o tom, že musíte tam mít nějaký určitý objem toho té brzdové kapaliny, aby ten systém fungoval. A zároveň prioritně ten systém je určený právě pro jízdu na takových těch daily leisure kolech, kdy se používají opravdu na dojíždění do práce a tak dále. A tyhle uživatelé preferují tyhle ty větší brzdové páky, aby to mělo lepší úchop a opravdu to není tak jako jednoprstová páka. Já se teď pokusím vám při jízdě popsat, jak se ten systém chová. Když to tak lehce shrnu, tak je to o tom, že vlastně když jedete a začne se vám dostávat to kolo do nějakého smyku, tak cítíte takový ťukání v té páce lehkej a cítíte takový přerušování na tom kotouči. Je to vlastně o tom, že ten systém vám začne ubírat tu brznou sílu na tom třmenu a díky tomu se vám nedostane to přední kolo do smyku. Já se vám pokusím teďka popsat při jízdě na tomhle lehkém trailíku a nějaký mý subjektivní pocity z té jízdy. Dneska je po dešti opravdu, takže to jako echtovně klouže. A systém mám nastavený v režimu trail. A chtěl bych vám jenom říct, že je opravdu tady znát, že ten systém fakt jako hodně vyhodnocuje, co se vám děje na tom zadním kole. Jo. To znamená, jakmile máte kolo v driftu, alias ve smyku, tak vám hodně blokuje ten předek a nenechá vám vlastně zadat ten předek, aby se vám začal klouzat. Takže z tohohle pohledu opravdu je znát, že ten systém čte, co se děje jak na předním, tak na zadním kole. Tady to bude krásně vidět. Taková prudká pašáž. A jak se mi hrne to zadní kolo, tak je cítit, že ten systém povoluje tu přední brzdu. Jo, tady opravdu je to hodně slippery. To vidíte, že to je úplně mazlavý blátičko. Takže je to tak jako až dost extrémní test tohohle systému, ale můžeme to tady vyzkoušet. Tady opravdu je takovej travers, kde to jede brutálně a vidíte, že to je skoro nejetelný, ale za mě může vás to fakt zrychlit v tom ohledu, že ten systém vám nezablokuje to přední kolo a vy furt jedete. To znamená, nejste na zemi a zároveň nestane se to, že máte takovou tu jízdu dost jako nepřirozenou, takovou cukavou, jo, takže jedete víc plynulejc, můžete se víc spolehnout na to, že to přední kolo se vám nedriftuje, že vám ten systém to trošku povolí a paradoxně fakt z nějakého pohledu zkušenějšího jezdce vás to může i zrychlit. Když se budeme bavit o normálním standardním uživateli elektrokola, tak asi nejčastější situace u nás na prodejně je ta, že když zákazník přiveze kolo na servis a kontrolujeme nějakým způsobem stav toho kola, co je potřeba opravit, tak ve většině případů bývá klasická situace ta, že když se podíváme na brzdové destičky, tak přední jsou úplně nedotknutý a zadní jsou totálně sjetý. A je to, když se ptám zákazníka, z jakého důvodu to tak je, tak vám vždycky nejčastěji odpoví, že to je z toho důvodu, že se bojí brzdit předním kolem, aby vlastně nespadnul, jo. Takže tenhle systém je právě určený pro tyhle případy, kdy vám vlastně zajistí to, ten systém ABS u té přední brzdy, že se vám nestane, že by se vám zablokovalo to přední kolo. Z pohledu nějakého klasického zkušeného jezdce se může zdát, že ta brzda s ABS systémem není tak citlivá, není tak dobře dávkovatelná, není tak rychlá jako klasická brzda bez ABS systému. Ale s podstatou věci je to, že
se vám přední kolo nedostane do smyku a nestratíte tak kontakt s tím povrchem. A paradoxně si myslím, že v některých pasážích vás může, řeknu, ten systém i zrychlit, protože zkrátka nebudete tolik brzdit. Závěrem bych chtěl říct, že je to zkrátka o tom, jak s tím systémem budete pracovat, jak s ním naložíte a jak si na něj zvyknete. Můžeme se tady ve finále dohadovat o nějakých brzdných drahách, můžeme debatovat o subjektivních pocitech, zda ta brzda brzdí či nebrzdí a jaký to má výkon. Ale za mě prioritně je důležité se na to dívat jako další novej bezpečnostní prvek pro standardního uživatel elektrokol, kterých tady je dneska na trhu většina. Takže za mě tenhle prvek určitě dává smysl. Určitě dává smysl pro uživatele, kteří nejsou tak zkušený a zvyšuje bezpečnost jejich jízdy. Díky, že jste dokoukali sem. Pokud se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr, budu za něj rád a někdy u dalšího videa. Díky, čau.